tady vidíte vlastně sklad na štěpky, který má objem zhruba asi 70 kubiků. Mám štěpky skladuju tady, potom mám 15 kubiků uskladněno ještě v uhelně a mám tady takový velkoobjemový vlek, kde mám asi 11 kubiků, takže zhruba dohromady potřebuju na dvougenerační barák, který mám, tak není zateplený nějak zvlášť, zhruba asi kolem 100 kubiků na zimu. Takže po vlastně rozštěpkování v lese, musí to být teda absolutně suchý, v létě, když je sucho, tak si přivezou víceméně takovýhle materiál, jo. A zůstává mi v tom občas takovýhle nějaký kousky, který by mi zastavili dopravu štěpků do hořáku. Šlekem, který je vlastně v tom hořáku. Takže jsem si udělal to dodrcovací zařízení, který mi ve finále udělá takovou strukturu štěpků, kde už nemám problém s dopravou a se spolováním. Jo, jak je vidět, tak tady v těch štěpkách taky je to jemný, ale přeci jenom nějaký ten kousek se tam ještě vyskytne, co by mi mohlo zastavit ten šnek. Tak na tomto obrázku vidíme hrubost štěpků maximálních, který projdou štěpkovačem a který vlastně mi můžou zastavit posuv šneku v automatickém hořáku. A kvůli tomu jsem stavěl dodrcovací stroj. Samozřejmě, že štěpky obsahují i jemnější, ale několik takových velkých kousků mi dokáže hořák zastavit. Tak tady už vidíme štěpku, která prošla dodrcovacím zařízením, která už mi v pohodě projde do spalovacího hořáku. Tady vidíme už kompletní dodrcovací stroj, který jsem sestavil na rozmělnění právě větších kousků štěpků. Tady je vidět sestava původního stroje, která obsahuje
drtící kameny vlastně, které jsou po obvodě, jsou tam čtyři a dole jsou dvě vyhazovací lopatky. Tady vidíme lepší ty vyhazovací lopatky a sestavu toho celého stroje. Kameny jsou uloženy na čepech ocelových, aby bylo možno, když tam letí větší kus, aby se mohli odehnout nebo aby nespůsobili ulomení těch kladiv. Tak tady vidíme plášť drtiče osazený železnými hranoly, ve kterém se bude otáčet rotor, který bude drtit štěpku. Vidíme zaprvé pohon dole řemenicí a uchycení jednotlivých kladiv na ocelových čepech. Tady na tom obrázku už vidíme sestavu pláště a rotoru, zatím bez víka. Tímto rotorem bude vlastně propadávat štěpka dolů a bude probíhat drcení. Ve spodní části potom bude štěpka vlastně vyhozena ven a dopravníkem dopravena do násypky. Tady vidíme pohon, už připravený, obsahuje zhruba asi 4-kilowattový motor a převod je tady uskutečněn klínovými řemeny. A tady už vidíme na obrázku celý zkompletovaný stroj s horním víkem i s násypkou, která ještě doznala potom později dalších úprav. No, tady vidíme už upravenou částečně násypku, protože materiál při nasypání tak mi přepadával přes, padalo mi to okolo všude, tak jsem to ještě takhle dodatečně dodělal, aby bylo snazší plnění. Takže tady už vidíme dodrcovací stroj komplet s násypkou. Tady mám potom na rostlinný olej, který zbývá z kuchyně, tak občas do toho pustím, aby se snížila prášivost. Takže tady vlastně nasypu štěpku, projde mi celým zařízením, tady se mi rozdrtí a je vlastně nasávána do radiálního dopravníku, který mi potom plní zásobník tady za mnou. Abych tady neměl moc prachu a to, tak vlastně zase sajou zpátky začištěný vzduch znova do sání radiálního ventilátoru a vlastně mám uzavřený okruh vzduchu tady. Rozdílový vzduch, který mi přisává drtič, tak mám potom odváděn směrem ven přes ventilátor a abych tady měl zachovaný trochu životní prostředí, abych tady měl moc prachu. Vlastně skladování štěpků mimo tady budovu, který mám uskladněný ve skladu, je přivezu sem na místo. Tady si vlastně udělám zásobu na, dejme tomu, 14 dní, třeba záleží na tom, jaká je zima. A veškeré štěpky, které přivezu sem, tak musím přes dodrcovací zařízení právě projdou tímto. Tady se mi rozdrtí a přes radiální dopravník do tady zásobní násypky a odtud potom tady šnekovým dopravníkem jdou do násypky kotle. Tak tady mám prozatímní takový okýnko jenom, kterým teda sleduju hladinu štěpků v zásobníku, kterou když štěpkuju taky takovým způsobem ucpu, aby mi štěpky nepadaly ven. A dodatečně potom ještě bude osazená tady v násypce vlastně budou dvě fotobuňky, jako mám v té násypce u kotle a ty mi budou hlídat tady hladinu, jakmile to stoupne k těm fotobuňkám, rozsvítí se mi kontrolka a přestanu štěpkovat. Jinak vlastně já nevidím, kolik mám vevnitř, když štěpkuju. Musím to vždycky zastavit. Musím se podívat fyzicky teďko a časem to ještě dovrším tímto způsobem. Jsou zasněžené pláně a vrcholky hor. Slunce nemá sílu, brzo padne za obzor. Vítr to tmy ječí a štípe do uší. Podnebí je drsný a každému nesvědčí. Vítr to tmy ječí.
štíp a štípe do uší. Podnebí je drsný a každému nesvědčí. Cestují do kotle. Násypku jsem osadil dvěma páry fotobuněk, který vlastně tady ty fotobuňky, jelikož materiál mi ubývá tady z druhé strany, tak tady zbývá nejvíc, takže tady mi spíná spodní hranici a druhý pár fotobuněk, který mám tady na boku, mi zase spíná horní hranici, to znamená při napuštění, nasypání štěpků, tak tento pár mi to vypne. Tady horní pár osazený na horní vlastně hladinu štěpků. Když dojdou štěpky až k tomu, dojde k vypnutí a zavření, vypnutí šneku a zavření násypky. Takže po sepnutí dolní fotobuňky, která je osazená v násypce, dojde vlastně k tomu, že se mi tady sepne elektromagnet, který pneumaticky zapne vzduch vlastně tady do toho válečku, který mi odevře a přes plynovou spěru, která mi drží ať už jednu krajní mez nebo druhou krajní mez, tak dojde k odevření. Tady máme koncáky, které fungují vlastně na ty fotobuňky. A tady je koncák, který zapíná posuv štěpků, vlastně šnekový dopravník. Mechanismus vlastně se šupu štěpků do násypky v hořáku a jelikož se mi sypou štěpky furt tady pořád dolů, tak jsem potřeboval udělat, aby se mi zavíraly, aby mi to nepadlo tady po zemi. Takže jsem vymyslel tady takové jednoduché zavírání, že vlastně při tom pohybu toho se sypu, tak se mi to otvírá a potom zase při zavírání, tak se to nejdřív zavře a pak se mi odsune tato krytko bokem. Když by náhodou nedošlo k vypnutí šneku tady díky těm fotobuňkám, tak aby se mi netočil pořád, aby se mi tady nezesypalo všechno, aby se vlastně všechny štěpky, které by byly v násypce, aby mi tady vypadaly na zem, tak tady mám ještě dodělaný takovou úpravu, no to funguje, ještě to otevřený, úpravu, která vlastně tady po nasypání, tak se to vypne celý šnek a zastaví se to, vlastně celý mechanismus se zastaví a vypne se to. Tady vidíme vlastně dopravu štěpků z násypky do násypky hořáku. Jedná se o šnek, je použitý šnek z kombajnu E512. Tady je obsah násypky, štěpky, tady vidíme v trubce uložený šnek, který dopravuje štěpky. Tady vidíme mechanismus koncových spínačů otvírání násypky hořáku.
Tady na tom obrázku je mechanika, která nám umožňuje otvírání a zavírání klapky sesypu štěpků do násypky hořáku. To je klapka, která zavírá vlastně a omezuje při zavření násypky, aby štěpky nepadaly na zem. Tady je otvírací mechanismus výka násypky hořáku. V případě, že by nedošlo k zavření a zastavení nasypání štěpků a ty by vlastně se mi vysypaly tam po zemi všude, tak jsem to vyřešil koncovým spínačem, který mi zastaví šnek. Tady vidíte celý mechanismus. Teď jsme to roztočili a chvilinku jsme tam něco do toho foukli. Takže při povolu fotobuňky, která má hlídat spodní hladinu, tak se stane asi tak toto. Jakmile se štěpky naplní v horní hladině, hlavní fotobuňka dá impuls, že je násypka plná a dojde opět k zavření. A hlídá si zase spodní hladinu, spodní fotobuňka a cyklus se neustále opakuje vlastně do vyčerpání zásoby štěpků v násypce. Tady si ještě můžu vám ukázat, jak to dopadne, když by došlo k zastavení štěpků. Jde teda k minimálnímu rozsypání. A dojde k zastavení celého pohonu. V případě, že se štěpky vysypou, opět se zase rozjede a jede dál. Se hůla v kapse díru, každý večer.